Zdravím diváky, dnešní videjko bude zase o něčem jiném než o fotovoltaice, takže se dopředu omlouvám, pokud někdo na to chtěl koukat dneska, tak není to o panelech ani o nabíjení elektroauta, ale je to zase o Audi A2, tohle je teda ten manželky stroj, už jsem ho v nějakém videjku točil, když vím, že to je auto starý, teď asi nejsem úplně jistý, koukneme se. Z jakého roku? Jo, tak auto z roku 2000, jo, listopad 2000, tak stále funguje. Koukneme se tady schválně. Svítí se něco? Jo, má na je to 182 000 kilometrů. Celku funguje relativně dobře, pořád manželka jezdí, teď budeme dělat něco na nápravě, co jí to začalo ťukat po zimě. Typu nějaká tyčka, tam ty nápravy jsou stejně s tou fábí. Ale dneska to chci tady to video věnovat tomu rádiu. Jo, dost lidí to na netu řeší, jo, teda ty lidi, kteří to samozřejmě zajímá, kteří ty Audiny řeší. Tady to rádio má takovou jednu konstrukční chybu. Jo, on je tam na té plošní desce vevnitř nějaký chip, který se časem prostě jakoby zahltí informacema o hlasitosti. Prostě, jakmile to zapnete, ono to do toho čipu zapíše informaci, jakou to má hlasitost. Jakmile s tím otočíte, ono to tam zapíše tu informaci, jakou to má hlasitost. A v podstatě ten čip se prostě plní, až nakonec se zaplní a to rádio přestane pořádně reagovat na to ovládání té hlasitosti. Jo, není to žádný potenciometr a podobně, to dost lidí řešilo, ale prostě se tenhle ten čip tam takhle zaplní. A potom se to musí buď to rádio celý vyměnit, nebo jsou už teda nějaký finty, jak to opravit, jo, někdo ten čip mění, někdo ho přemostuje nějakým způsobem podobně. Všechno poměrně dost složitý, jo, zase pro nějaký elektronika nebo to někam posílat. A co si budeme povídat, to rádio, ono teda jako Origo vypadá docela pěkně, takhle má fakt ten čudový jížděcí, jo, to je jako dobrý. Ale samozřejmě neumí ani připojit Bluetooth žádnej, jo, neumí, já myslím, že tohle neumí ani ten CD changer, jo, to umí až potom to druhý koncert, jo, který dělávali v tomhletom designu a oni potom následně byli nahrazeni novějšíma rádiama a to je to, proč tady to točím, to rádio novější, tak dělali potom Chorus, to mělo taky kazetu, ale už mělo takhle dva čudly, anebo potom koncert a to má takhle CDčko, ten Chorus novější s dvouma čudlama už umí taky ovládat changer, tím pádem se k němu dá připojit nějaký Bluetooth. A tohle to samozřejmě je to samý, jo, takže mě se ho povedlo teď sehnat relativně za pár korun, asi za 1500. Mám k tomu normálně kód, ovládání, všechno, teda ovládání, návod, všechno, sice je to v němčině, ale vem to čert. V podstatě je to v celku jednoduchý, to rádio se teď jenom přepojí, manželka tu ten Bluetooth ještě nemá, ten musím doobjednat, já jsem ho ve svojí Audině měl, ale prodal jsem to i s tím. A nějakým způsobem teda bude potom moc poslouchat rádio, nebo rádio, hlavně ten obsah, který poslouchat chce. Jo, ona to teď řešila tady tímhletím repráčkem, který má teda Bluetooth, ale samozřejmě komfortní to není, protože to musí asi nabíjet. Teď mi jsem spadla někam ta páčka. No a chtěl jsem vám teda ukázat, jak se to dělá. Jo, v podstatě nic složitýho, já myslím, že na internetu těch videí je dost, nevím, jestli tam někdo vysvětluje. Koukal jsem, k tomu vyndání toho rádia je potřeba takováhle páčka, jo, ne každý jí má, já jsem jí taky neměl, tenkrát jsem si ji nějak objednával, či oni mi teda přišli asi čtyři, samozřejmě když člověk hledá, tak najde jenom jednu, jako já, klasika, teď fuká vítr, až mi to otevřelo dveře. No a ta páčka se tam teda musí takhle nějakým způsobem zasunout, vždycky pozor na to, když ji tam dáváte takhle, tak ta nejde, jo, prostě ona tam půjde jenom kus a pak už ne. Musí se tam dávat tímhle tím stylem, takhle tam zajede, já už to rádio mám trošku povytažený, jo, protože už jsem to právě dělal, jestli jsem měl správnou páčku, ne, totiž už z druhu zase navíc rádí, jo. A to rádio, když to takhle tam zasunete, tak potom ideálně sem strčit prstík a takhle se s ním jako zatáhnou na jedné straně, když máte tu jednu jenom jako teď já, tak potom tam, tady zase to musíme otočit takhle, jo, když to tam dáme, se nepůjde, takže musíme takhle tou dlouhou stranou jakoby ven, taky se tam zasune. Normálně. Jo, když máte ty dvě, tak se to jako odjistí jednou a nechá se to trošku stříčit, jakoby takhle do strany, zatáhnout a vytáhnete ho. Vím, že někdo používal i třeba pilník na nehty. Jo, když vezmem, jak ta dírka je mrňavá, tak on se tam fakt jako jde. Jo, to asi problém úplně nebude.
a nechá se to tím taky snad jako odjistit. Oni jsou tam totiž na tom rádiu takovýhle pojistky, koukněte na ně, takhle to vypadá to rádio, jo, a když vlastně, já to zkusím ukázat takhle tady na sobě, když vlastně tam zasuneme tady tu potvoru, teď to bude vidět, tady tu potvoru, tak ona nějakým způsobem odjistí tady takovýhle zobáček a prostě potom to jde vytáhnout, jo, že se tohle to jakoby takhle zamáčkne dovnitř, ta pojistka, a prostě jí to odjistí. No, jednou tou rukou se to zase točí úplně luxusně. Každopádně, toto rádio mám teda povolení, mám tam i kód, tenkrát jsem ho musel zjišťovat, protože když jsem tam to koupil, bylo tady jiný rádio, tady to jsem k tomu dostal, že ho dotyčnej vyměnil, že se mu ten Origo nelíbil. Jo, za mě se zase líbí jenom ten Origo, já prostě jiný ani nechci. Jinak zjištění kódu, taky spousta lidí řeší, kde ho zjistit, jo. Samozřejmě můžete to zkusit přes Audi, zaplatíte za to raketu, anebo to můžete udělat přes eBay, AliExpress a podobně, tam jsem to myslím tenkrát našel na eBay. Týpek normálně, pošlete mu číslo toho rádia, který máte tady z boku, jo, to je nějaký výrobní číslo toho rádia, a on vám, já nevím, nechci kecat, za několik hodin maximálně, díl to netrvalo, ale snad to bylo i rychlejší, tak mi doma do e-mailu přišel ten kód, jo, oni to nějakým způsobem, nevím, jestli dělá v Audině nebo kde, prostě někde ten kód zjistí a potom ho takhle krásně vám pošle a stojí to asi 150 nebo 180 korun, jo, prostě úplně rozdíl oproti tomu Origo. Já teď to rádio do vyndát, nechci to tady manželce moc odřít, protože samozřejmě ještě pozor na to, když ho vyndáváte, ono má krátký kabel a potom si s ním odřete tady tyhle ty čudly. Jo, manželka to má krásně zachovalý, kdo zná A2, tak ví, že to je vždycky prostě úplně odrbaný, protože jak se to používá, tak se to ošoupe. Jo, my jsme měli štěstí, že jsme koupili tady to auto opravdu s takto málo kilometrama a neodrbaný, takže bych jího nerad odrbal tím rádiem. Tím pádem prostě já to musím takhle vytáhnout, mrkněte, jak to vypadá tady vzadu. Tohle všechno odpojím, bohužel tou jednou rukou to neudělám, ale asi jdu pro držák, ať to vidíte v akci. Tak já prvně běžím. Takže mám to na držáku, nevím, jestli se to nebude moc zoupat, uvidíte. Jo, tohle je klasická anténa, to se jenom takhle vypojí, to je v celku jednoduchý. Občas tam bývá problém s tím, že některý rádia mají tenhle ten čudlík jakoby vevnitř zastrčený a vlastně musíte mít nástavec, jo, mezi tyhle tu potvoru. Tyhle ty Origo to nemají, takže dobrý. Musím dát pozor na to odrbání. No a tady vlastně jsou dvě takové sekce na svorkovnice, takže tohle je svorkovnice číslo 1. A potom tady jsou ty další, jo, ohledně napájení a podobně. Takže takhle se to všechno musí povolit, vycvakat, vytáhnout. Tak. A je to venku. Jo, šlo to docela dobře, ono tady potom je vidět, co všechno to rádio jakoby umí, ale to pro nás momentálně není úplně důležitý, já to vám zase do rokyce porovnáme. Takže takhle venku, když se kouknem, vidíte sami, že tady to rádio toho má právě jakoby víc, těchto těch čulíků vzadu, a to je právě proto, že umí ovládat i ten changer. Jo, tohle to bohužel to nemá, jo, takže přesně tahle ta sekce tady je pro ovládání toho changeru na CDčka. Jo, jinak samozřejmě telefon to umí, ale jenom Origo, bez Bluetoothu, bez všeho, a to samozřejmě nemá smysl vůbec řešit v dnešní době. Jo, a ten Bluetooth jako takovej se potom vlastně zapojuje tady, myslím, že to je tahle ta sekce právě, tady ta krajní, jo. Kdy tohleto rádio druhý, tam sice něco má, ale údajně to není funkční, jo. Prostě je to tady i takhle napsaný. Nevím, neskoušel jsem, nezjišťoval jsem něco už dalšího, mně to takhle přišlo v celku nejlepší řešení. Já tam tohleto zatím cvaknu, tím vás teď zatěžovat nebudu, protože to video bude zase hrozně dlouhý a opravdu se tomu potřebuji věnovat pořádně obouma rukama, pak si k tomu ještě něco dopovíme. Rádio na místě. Kablík ještě zapojit, fakt to byl fofr. Takže teď ho musíme zapnout a mělo by se tam rozsvítit safe. Je to tak, jo, to znamená, že je zablokovaný a právě se tam musí zadat ten kód, jo, 1068. Ten kód se tam zadává tady těma čtyřma čudlema, ale musíte se předtím dostat do takového menu, kde tam jde zadat. To se dělá takhle a takhle. Tyhle ty dva.
Vidíte to, podržíte a ono to tam skočí a teď tady mám teda 1, 0, tady vždycky tím zmáčknutím toho čudlíku se tam přidává číslíčko, 6 a tady bylo 8, tak, teď to zase takhle podržíme a je to, jo, je to slyšet krásně, tohle nikoho rušit nebude, no a rádio je odkódovaný, jo, teď tam naladím stanice. Samozřejmě nemůžu tady pustit žádnou hudbu, RDS pustíme, RDS on off, padá fakt pěkně to rádio, jo, když to vezmeme, podívejte, krásně tam zapluje, jo, ono, když to tady párkrát přeleští, tak bude hezky, hezky barevný jako ta Audina, zase jo, ty plasty už trošku takový voleštění, no a bude jí krásně šlapat, já samozřejmě mezi tím k tomu seženu ten Bluetooth a nějakým způsobem jo, tam k tomu dopojím, takže ona vlastně si bude moct přes telefon poslouchat písničky, který chce, anebo si najde nějaký CDčka, protože vím, že nějaký ještě jaký někde má a bude moct poslouchat CDčka. Jo, když to srovnáme prostě tady to starý rádio s tím novým, to starý jako vůbec nevypadalo špatně, jo, když to vezmeme k tomu Origo, mně se tam hrozně teda líbil ten výjíždějící čudlík prostě, jo, to je paráda, vidíte, šup, šup, jo, bylo to taky pohodlný, fakt se to jenom tím ovládalo, ale co si budeme povídat, nový je nový. A hlavně, když to bude umět ten CD changer a tím pádem teda ovládat ten Bluetooth a manželka si bude tohle pouštět. Dobrá, nebudu vás dál zdržovat, doufám, že jsem vás úplně nenudil, že jsem vám ukázal něco, co jste třeba ještě neviděli, nevěděli a mějte se hezky.